Pročuji, Aktualizace krizových opatření v souvislosti s onemocněním COVID-19. Krizová opatření vydaná usnesením vlády ze dne 27. dubna 2020. Zákaz vstupu na území České republiky. Omezení volného pohybu osob. Zákaz maloobchodního prodeje a prodeje služeb. Zákaz školní docházky na základních, středních i vysokých školách. Vzdělávacích a volnočasových aktivit ve školství. Zákaz volného pohybu osob. Nařizuje se na veřejně dostupných místech pobývat v počtu nejvýše deseti osob a zachovávat odstup od jiných osob nejméně dva metry. Výjimku tvoří členové domácnosti, výkon povolání, podnikání či jiné obdobné činnosti a pohřby. Dále se nařizuje potraviny, včetně nápojů, konzumovat na veřejnosti v místě jejich prodeje pouze v nezbytně nutných případech pro potřeby nezbytného občerstvení. Výjimku tvoří potraviny určené k bezprostřední konzumaci, kdy je nutné se vzdálit od místa prodeje alespoň 10 metrů. Podmínky pro pohyb na sportovištích, parcích, přírodě a jiných veřejných místech. Nošení ochranných prostředků, dýchacích cest, nos, ústa, s výjimkou venkovních sportovišť, kdy sportující osoby, po případě skupina společně sportujících osob, jsou odděleny od jiných osob fyzickou překážkou, například stěna nebo plot, nebo vzdáleností nejméně 2 metry. Společně sportuje nejvýše 10 osob s výjimkou členů domácnosti a při sportování od jiných osob zachovávají odstup nejméně 2 metry. Nejsou využívány související vnitřní prostory sportoviště, šatny, sprchy a podobně. WC je možné používat pouze jednotlivě za dodržení hygienických opatření. Jsou povoleny tréninky profesionálních sportovců v maximálním počtu 10 osob. Podmínky pro sňateční obřady a nebo registrovaná partnerství. Účastní se jen snoubenci, jejich dva svědci, osoba jednající za orgán veřejné moci, anebo osoba jednající za orgán oprávněné církve, matrikář a nejvýše čtyři další osoby. Snoubenci v průběhu snětečného obřadu nejsou povinni nosit ochranný prostředek dýchacích cest, nos, ústa. Účastníci snětečného obřadu dodržují odstupy nejméně 2 metry od jiných osob svým kůčenů domácnosti a snoubenců. Po skončení snětečného obřadu je provedena dezinfekce všech použitých pomůcek. Podmínky pro účast na bohoslužbě a dalších církevních obřadech. Bohoslužby se ve stejný čas účastní nejvýše 15 osob. V bohoslužebném prostoru, kostele, zboru a podobně, účastníci bohoslužby dodržují minimální rozestupy 2 metry, s výjimkou členů domácnosti. Účastníci bohoslužby si před vstupem do bohoslužebného prostoru povinně dezinfikují ruce. Účastníci bohoslužby nosí ochranný prostředek dýchacích cest nos, ústa, který brání šíření kapének, výjima okamžiku přijetí Eucharistie večeře páně. V rámci bohoslužby se vynechá pozdravení pokoje a žehnání se svěcenou vodou a obdobné obřady. Duchovní si desinfikuje ruce alespoň před začátkem bohoslužby, před podáváním Eucharistie večeře páně a po něm. Délka bohoslužby se při zachování liturgických předpisů zbytečně neprodlužuje. Bohoslužebný prostor je po bohoslužbě řádně vyvětrán a jsou dezinfikovány kontaktní plochy, kliky, lavice a podobně. Je omezen přístup věřících do dalších míst v kostele nebo sboru mimo hlavní bohoslužebný prostor. Podmínky pro účast na spolkové činnosti. Zasedání orgánu spolku nebo jiného spolkového setkání se účastní ve stejný čas nejvýše 10 osob. Mezi účastníky se dodržují odstupy nejméně 2 metry. Bude k dispozici nádoba s dezinfekčním prostředkem na dezinfekci rukou.